Dobrý den, přátelé. Včera na konci monitoru jsem říkal, že zdaleka ne vše se do něj vešlo. I proto je zde jeho de facto pokračování zvané, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Buďte tedy u tohoto pokračování vítáni. Ovšem dřív, než přijde na řadu první příspěvek, tak si vás, přátelé, dovolím upozornit na to, že dnes na vás nečeká hodina pouhá, ale hodiny dvě protože po studiu Kalich přijde Tomio Okamura a ten, jak je zvykem, přichází až na osmou. Vaše úloha se tím stížila. Je tedy na každém z vás, jak k té dnešní dvouhodinovce přistoupíte. Ale dost řečí, je tu první příspěvek a ten bude, na rozdíl od frekventované Ukrajiny, z Francie. Je tu Gatestone Institute a Gimilier. Francie na pokraji chaosu Ve městě Nanterre, ležícím v západní části metropolitní oblasti Paříže, se krátce před 8 hodinou raní dva policisté jedoucí na motorce snaží zastavit auto. Řidič auta, 17 letý na Helmes je zjevně nebezpečný, řídí nevyspytatelně a tak tak se vyhýbá lidem přecházejícím ulici. Na 15 sekundovém videu, které koluje po sociálních sítích, je vidět stojící auto a dva policisté mířící pistolemi na bezouka. Jeden policista s tasenou zbraní se opírá loktem o čelní sklo. Řekne Merzoukovi, aby vypnul motor a dal ruce nad hlavu. Auto se rozjede. Policista vystřelí. Merzouka trefí a Merzouk krátce poté umírá. Policie má k dispozici svědky, kamerový záznam a údaje, že se řidič v minulosti pětkrát odmítl řídit příkazy policistů. Před několika týdny byl zatčen za výtržnictví proti policii a za konzumaci a prodej omamných látek a brzy měl předstoupit před soudce. Bylo mu pouhých sedmnáct let, byl příliš mladý na to, aby měl francouzský řidičský průkaz. Ten den řídil pronajatý Mercedes za 90 tisíc dolarů s falešnými polskými poznávacími značkami. Všechny tyto informace, kromě jeho věku, média i politici zamlčovali. Jediné video, které natočil kolem jdoucí na iPhone a poslal médiím, nezahrnovalo celý incident. Před jakýmkoliv vyšetřením tohoto incidentu a bez jakéhokoliv respektování presumce neviny, Francouzský prezident Emmanuel Macron okamžitě prohlásil, že policistův čin byl nevysvětlitelný a neomluvitelný. Premiérka Elizabeth Bourne uvedla, že policista nerespektoval zákon a předsedkyně Národního schromáždění Jal braun Peavey požádala poslance o minutu ticha na uctění památky mladého řidiče. Merzouková matka řekla novinářům, že její syn byl úžasný a laskavý člověk. Několik právníků přispěchal do televize, aby řekli, že zastupují Merzoukovu rodinu a že policie spáchala rasistickou vraždu. Politik Jean-Luc Mélenchon prohlásil, že žádný policista nemá právo zabíjet svým kou sebeobrany a že jakékoliv vyšetřování Merzoukovy minulosti musí okamžitě přestat. Policista, který zastřelil Merzouka, byl soudcem obviněn z úmyslného zabití a byl vzat do vazby. Jeho jméno a adresa unikly na sociální sítě a jeho žena a děti se museli skrývat. Matěje Valé, předseda nezávislého svazu policejních komisařů, hovořil v televizi o extrémní obtížnosti policejní práce na nebezpečných francouzských předměstích. V některých čtvrtích je podle něj policie neustále ohrožována a mnoho policistů se cítí být prezidentem i vládou zrazeno. Řekl, že své volným obviněním policisty se Macron nepochybně snaží vyhnout nepokojům, ale vyjádřil přesvědčení, že k nepokojům přesto dojde. Měl pravdu. Večer 27. června propukly nepokoje ve všech velkých městech Francie. Schořily stovky aut, včetně policejních, a napadeny byly i policejní stanice. Některé policejní stanice byly vyrabovány zločinci a byly z nich ukradeny zbraně. Podpáleny byly také radnice ve čtvrti Valfuré a ve městě villeneuve le -Roy. Vyrabovány a vypáleny byly stovky obchodů. Zásobovací vozy a dodávky byly zastavovány, vykrádány a podpalovány a jejich řidiči byli byti. Nepokoje se dále rozšířily, byly poničeny školy a divadla. V departmántu Sienne san Denis byly zapáleny autobusy v autobusovém depu. Kostely byly vypáleny do základů. Na evangelický kostel v Marseji někdo nasprejoval nápis Mohamed byl poslední prorok. Byly vyrabovány banky i bankomaty. Na ulicích se vykřikovala hesla smrt policii, smrt Francii, smrt židům. Generální tajemník odborového svazu Národní asociace policie Julien Schenari 28. června poznamenal, že tyto nepokoje jsou mnohem vážnější než ty v roce 2005. Tentokrát podle něj vypuklo násilí i v mnoha malých městech. Poukázal na to, že v roce 2005 bylo nasazeno 10 000 policistů, v červnu 2023 jich bylo nasazeno 45 000, včetně jednotek specializovaných na organizovaný zločin. Připomněl také, že v roce 2005 nebyl v Paříži vyrabován a vypálen žádný obchod, tentokrát jich bylo zničeno mnoho. Na odpoledne 28. června v Bilnáné, kde byl Berzouk zastřelen na poput jeho matky a komunistického starosty Patrika Žáryho, zorganizovan pochod k uctění Berzoukovy památky. Novinář z rozhlasové stanice RMC Nicholas Ponkare popsal to, co viděl takto. Šest tisíc lidí, převážně zahalených žen a mužů afrického a severoafrického původu a levičáci. Účastníci tohoto pochodu vykřikovali mimo jiné hesla smrt policii a Aláhu Akbar, tedy Alách je největší. Jsme muslimové, křičel jeden rozlobený demonstrant, pokus nás policie zabije, máme právo zabíjet, je to napsáno v Koránu. Stovky policistů byly zraněny, mnozí vážně. Nicholas Ponkaré poznamenal, že hned jakmile pochod skončil, začali demonstranti ničit pouliční mobiliář. Několik jich vniklo do banky v přízemí činžovního domu, později se ocitla v plamenech celá budova. Hasické auto, které přijelo požár uhasit, bylo podle něj napadeno a dodal. V roce 2005 nebyl zapálen jediný bytový dům a nebyl poničen jediný památník. Nyní byl poničen a počmáran grafity památník obětem holokaustu a členům francouzského odboje. Je to absolutní nehoráznost a ostuda, napsal právník Ariel Goldman na Twitteru a zveřejnil video z poničeného památníku. Nic není respektováno. Tyto nepokoje, napsal novinář Frederik Laze, pocházejí z klanové Francie, které se daří v takzvaných citlivých oblastech, kde bují islámismus a narkobanditismus. Opravdu to vypadá, jako by všichni výtržníci, se kterými mohli novináři mluvit, skutečně žili v těchto citlivých oblastech. Většina vypadala jako Arabové nebo Afričané, většina z nich vypadala jako muslimové. Situace, ve které se Francie nachází, je důsledkem několika desetiletí své volné slepoty a nečinnosti francouzských politických autorit, které zřejmě doufali, že utrácením miliard eur ve prospěch imigrantů tyto problémy zmizí. Od 70. let 20. století Francie přijímá stále více imigrantů z muslimského světa, řekl v roce 2020 profesor Pařížské univerzity Bernard Rougier autor knihy Území dobytá islamismem. Většina nově příchozích je ubytována v panelových sídlištích na chudých předměstích velkých měst. Někteří pracují, jiní žijí ze sociálních dávek. Do francouzské společnosti se asimilovala jen nepatrná menšina z nich. Ostatní žijí tak, jak žili ve svých zemích původu. Radikální imámové přišli z muslimského světa a tvrdí, že Francie vina tím, že kolonizovala jiné země, že muslimové by měli nadále žít podle islámského práva a že podle názoru imámů by Francie měla za své zločiny zaplatit. Mnoho politiků nově příchozím řeklo, že Francie je rasistická a využila je. V těchto čtvrtích vznikly zločinecké gengy, které tyto čtvrti ovládly. Radikální imámové ospravedlňovali trestnou činnost gengů tvrzením, že francouzi musí zaplatit za to, co udělali v muslimském světě. Francouzští politici předtím zavírali oči. Mezitím se tyto muslimské čtvrti rozrostly a kriminalita v nich zrostla. Během léta 1983 došlo v muslimské čtvrti města Vénise ležícího nedaleko Lyonu k násilným střetům mezi policií a zločineckým gengem. Francouzská vláda v té době reagovala poskytnutím masivní finanční pomoci muslimské čtvrti a jejím obyvatelům. Sympatizující organizace později zorganizovali pochod za rovnost a proti rasismu a požadovali, aby všechny muslimské čtvrti dostali masivní finanční pomoc. Následné francouzské vlády se tomuto požadavku podrobily a utratili stovky milionů eur. V roce 1984 byla ustavena skupina nazvaná SOS Rasismus a obvinila francouzskou policii z neustálého rasismu vůči mladým muslimům. Vláda následně policii nařídila, aby se vyhnula jakýmkoliv incidentům, které by mohly vést k obvinění z rasismu. V roce 2005 nechtěla policie zatknout dva mladé muslimské zločince Zejda Benu a Bounu Traorého. Dva týnejři se schovali v elektrické rozvodně a bohužel byli zabiti elektrickým proudem. Policisté byli potrestáni a obviněni z neposkytnutí pomoci osobám v ohrožení propukly nepokoje, které trvaly tři týdny a utichly až poté, co prezident Jacques Chirac požádal imámy, aby obnovili klid a slíbil dát muslimským čtvrtím ještě více peněz. Policie dostala příkaz v muslimských čtvrtích vůbec nezasahovat, dostali se zcela pod kontrolu gengů a imámů. Tehdy se tyto čtvrti fakticky staly nezákonnými no zónami, kterých je dnes 750. Prezident Nicolas Sarkozy, zvolený v roce 2007, slíbil, že s no-go zónami skoncuje. Sarkozy však neudělal nic. Nic neudělal ani jeho nástupce François Hollande. Macron navrhl, že řešením by mohlo být vytvoření francouzského islámu údajně zcela odlišného od islámu ve zbytku světa, ale tento plán rychle vzdal. Poté řekl, že chce bojovat proti tomu, co nazval islámským separatismem: no-go zóny, čtvrti, kde muslimové žijí odděleně o zbytku populace. Také on nic neudělal. V minulosti propukly nepokoje po násilných incidentech, při níž se mladí zločinci z no zone bránili zatčení. Po každé byli potrestáni policisté. Nepokoje zasáhl jedno či dvě města, ne celou zemi. A po dvou až třech dnech ničení a rabování byl obnoven klid. Tentokrát se však nepokoje nebývalé rozšířily. Vláda se zdála být bezmocná a země se zdála být na pokraji chaosu. Podle investigativního reportéra Lorána Valgieho dostala policie příkaz vyvarovat se jakéhokoliv jednání, které by mohlo vést ke zranění nebo smrti výtržníka. Vláda věřila, že v takovém případě by násilí ještě zesílilo. Vláda upřednostňuje to, aby se požár postupně uklidnil, řekl Valgie s tím, že vláda nechce vyhlásit výjimečný stav z obavy, že by jeho vyhlášení klid neobnovilo. Macron zdá se našel vysvětlení všech těchto problémů. Rodiče výtažníků podle něj neuplatňují svou rodičovskou autoritu a videohry otravují mysl mladých lidí. Jeho komentáře se zdály být zcela odtažené od reality. Na sociálních sítích si lidé z jeho komentářů dělali srandu. Politici prohlašovali, že se musí obnovit klid, ale žádný z nich nenabídl řešení. Jedinou výjimkou byl bývalý novinář Erik Zemur, nyní vůdce pravicové strany Reconquista, tedy znovudobytí. 30. června v dlouhém rozhovoru Zemur popsal situaci jako příznak přicházející občanské války a zdůraznil, že občanská válka je téměř tady a že může zničit zemi. To, co se děje, je etnické povstání vyplývající z šílené imigrace. Macron opustil policii a zvolil si podřízenost. V současné době uzavřel Zemur, by k obnovení klidu bylo zapotřebí přísných, rozhodných a nelítostných represí, ale mezi těmi, kdo jsou u moci, není nikdo, kdo by byl připraven jednat rozhodným způsobem a učinit nezbytná rozhodnutí. Komentátor Ivan Rifu 29. června napsal – Zárodky občanské války jen čekají na výbuch. Nedůslednost Emanuela Macrona vystavuje Francii smrtelnému nebezpečí. Tisková zpráva vydaná dvěma hlavními francouzskými policejními odborovými svazy 30. června pod názvem Teď to stačí, mimo jiné konstatovala. Dnes jsme ve válce a proto bojujeme. Zítra se ale zbouříme my a vláda by to měla vědět. Není jisté, zda si to vláda byt jen trochu uvědomuje. V roce 2021 zveřejnilo 20 francouzských generálů ve výslužbě otevřený dopis adresovaný francouzské vládě a prezidentu Macronovi. Situace je kritická, Francie je v nebezpečí, hrozí několik smrtelných nebezpečí. V dopise se hovořilo o předměstí Hordách, a o oddělení mnoha částí země za účelem jejich přeměny na území podléhajícím dogmatům soucím v rozporu s francouzskou ústavou. Míra násilí se každý den zvyšuje. Ti, kdo řídí naši zemi, musí bezpodmínečně najít odvahu nezbytnou k vymícení těchto nebezpečí. Tehdy se s tímto dopisem zacházel s despektem. Dnes to vypadá, že jeho signatáři pochopili situaci naprosto správně. Budeme pokračovat v Itálii a použijeme k tomu CZ24 News. Nejtěžší zkouška italské premiérky Meloniové sesype se v USA před Bidenem. Před odjezdem na státní návštěvu USA italská premiérka Giorgia Meloniová tvrdila, že ji americký prezident Joe Biden nikdy nespochybnil v otázce účasti Itálie v iniciativě Belt and Road Initiative, tedy BRI. Italské popírání bylo čínskými experty vnímáno jako sebeuznání tlaku Washingtonu na Řím, aby se stáhl z BRI. Prezident Spojených států se mnou nikdy tuto otázku přímo nevznesl, řekla Meloniová na tiskové konferenci po mezinárodním setkání o migraci v Římě. Uvedla to v neděli agentura Reuters. Meloniová má ve čtvrtek navštívit Bílý dům. Bloomberg citoval zdroje, které v pondělí informovali, že Meloniová by mohla tento týden informovat USA o svém plánu stáhnout Itálii z BRI. Italská premiérka je připravena o této záležitosti diskutovat, až se koncem tohoto týdne setká s Bidenem v Bílém domě uvedli zdroje a varovali, že konečné rozhodnutí ještě nebylo přijato. Popření Itálie je de facto uznáním toho, že USA vyvíjejí tlak na Itálii, aby se stáhla z BRI. Pokud Biden nevyzval Itálii ohledně BRI, proč je Meloniová připravena informovat USA o rozhodnutí Itálie o této iniciativě během své návštěvy v Bílém domě? Pro Global Times to v pondělí řekl Wang Yuwei, ředitel Institutu mezinárodních vztahů na Renminské univerzitě v Číně. Itálie podepsala dohodu o BRI v roce 2019 pod vedením bývalého premiéra Giuseppe Conteho. V posledních měsících však stále kolují informace, že Meloniové vláda zvažuje rozhodnutí zrátit. Itálie se stala první a zatím jedinou zemí G7, která s iniciativou podepsala čtyřletou smlouvu, která má být automaticky obnovena na dalších pět let v březnu 2024, pokud žádná ze stran neodstoupí s tříměsíční výpovědní lhůtou. Článek agentury Reuters tvrdil, že BRI přinesl Itálii za poslední čtyři roky jen malý přínos, přičemž vývoz do Číny v roce 2022 činil 16,4 miliardy eur, zatímco 13 miliard eur bylo v roce 2019. Poté, co se Itálie připojila k BRI, byla světová ekonomika vážně narušena COVID-19, rusko-ukrajinskou krizí a dalšími faktory. Obchodní spolupráce mezi Čínou a Itálií zaznamenala v posledních třech letech navzdory těmto nepokojům vzestup, řekl Wang. Řekl, že pro Itálii bude krátkozraké rozhodnutí stáhnout se z BRI, protože oživení čínského hospodářství může přivést více příležitostí pro obě země. Údaje ukázaly, že objem bilaterálního obchodu mezi Pekingem a Římem dosáhl v roce 2022 celkem 77,9 miliardy dolarů, meziročně o 5,4% více. Meloniová v květnu prohlásila, že Itálie může mít skvělé vztahy s Čínou, i když není součástí BRI. Probíhají hodnocení, řekla zákonodárcům. Záležitost je třeba řešit opatrně a s respektem. Wang se však domnívá, že pokud Meloniová během návštěvy USA signalizuje svůj plán na BRI, více či méně to ovlivní vztahy mezi Čínou a Itálií. Navzdory opakovanému tvrzení Itálie, že rozvoj vazeb nebude zmařen bez BRI, bude oznámení jejího rozhodnutí v USA považováno za jasný signál, že Itálie se přiklání blíže k USA poznamenal bank. Jaguid, čínský velvyslanec v Itálii, v červnu v rozhovoru pro italský spravodajský portál Fanpage varoval že pokud se Itálie rozhodne odstoupit od BRI, platformy, která demonstruje politickou vzájemnou důvěru a strategickou spolupráci s Čínou, bude to mít negativní dopad na imič, důvěryhodnost a spolupráci Itálie. Když země po celém světě šlapou na plynový pedál ve spolupráci s Čínou, šlápnutí na brzdu a přechod na zpátečku zjevně není v zájmu těch dvou zemí, řekl já. A nyní budeme nějaký čas věnovat Ukrajině. Mám tu zvědavce, který uveřejnil článek, který mu přišel mailem a u kterého uvádí, že se jedná o italský zdroj, u kterého se nepodařilo vypátrat ULR adresu. Ukrajinu prodávají západu za její dluhy. Zní titulek. O obsahu smlouvy o obnovení Ukrajiny, kterou Zelenský podepsal s americkým fondem BlackRock a bankou GP Morgan, kolovalo mnoho zvěstí, píše La Diplomatico. Ale teprve nyní se objevují obrysy této grandiózní dohody. 8. května letošního roku podepsalo ukrajinské vedení v Kijevě v čele se Zelenským a americkou společností BlackRock Financial Market Advisory dohodu o vytvoření ukrajinského rozvojového fondu. Z formálního hlediska hovoříme pouze o aktivitách zaměřených na přilákání investic do energetického sektoru Ukrajiny, do ukrajinské infrastruktury a zemědělství. Tato dohoda ve skutečnosti připravuje cestu k úplnému prodeji hlavních sektorů ukrajinské ekonomiky, včetně té její části, která je stále ve vlastnictví státu. Kromě toho bude prodej zahájen ze slavné ukrajinské Černozemě a také z elektrické sítě země. Z pohledu Kijeva je účelem dohody, aby byla schopna splatit obrovské dluhy, které Ukrajina nazhromáždila od západních věřitelů. Především jde o dluhy za dodané zbraně a finanční pomoc. Zde je nutné poznamenat, ve smlouvě s BlackRock není nic zvlášť nového. Tato dohoda pouze pokračuje a rozšiřuje prodej strategických sektorů ukrajinské ekonomiky, zahájený předchozím šéfem kijevského režimu Petrem Porošenkem. Seznam ukrajinských společností, o které projevilo zájem Imperium BlackRock, zahrnuje takové giganty, jako je Metinvest, DTEK, to je energetika, PRJSC MHP, to je zemědělství, Naftogas, Ukraftodor, a UkrEnergo. Energo. Podle dohod se již 17 milionů hektarů ukrajinské půdy za 40 milionů oficiálně uvedených v katastru stalo majetkem společností Cargill, DuPont a Monsanto. BlackRock je kromě svých dalších obchodních aktivit největším osobním investičním fondem na světě. Jeho celková kapitalizace na začátku letošního roku, 1. ledna 2023, se odhadovala na 9 bilionů dolarů. To je obrovská částka srovnatelná s HDP Německa a Francie dohromady. A je všeobecně známo, že tak obrovská finanční hodnota dává nadaci BlackRock odpovídající politický vliv. Zde přichází tento vliv. BlackRock je akcionářem největších finančních a farmaceutických společností Bake Pharma. Drží BlackRock a akcie gigantů amerického vojensko-průmyslového komplexu a mediálního průmyslu. BlackRock je sponzorem Světové banky. BlackRock je provozovatelem programu americké centrální banky Federal Reserve na nákup dluhopisů velkých společností. Vysoce postavení manažeři BlackRock, takzvaní top manažeři, jsou lidé, kteří vstupují do Bílého domu a některým z nich se podařilo zaujmout vysoké pozice v prezidentské administrativě. Jmenujme náměstka ministra financí Valiho Adejma, člena administrativy Erika van Nostranda a Majka Pajlea, hlavního ekonomického poradce paní viceprezidentky Kamaly Harrisové. Na konci února 2023 se stal šéfem Národní ekonomické rady Brian Deese, rovněž bývalý zaměstnanec BlackRock. Thomas Donilon, šéf Tintangu BlackRock, byl dlouholetým poradcem pro národní bezpečnost Baracka Obamy. A jaká zajímavá náhoda, jeho bratr Mike Donilon vedl volební kampaň Joea Bidena. A po jejím úspěšném dokončení se Mike stal i poradcem administrativy Bílého domu, Nyní ovšem za prezidenta Joea Bidena. Funguje ale i opačný proces. Mezi vrcholovými manažery BlackRock je několik bývalých státních zaměstnanců, včetně bývalých zaměstnanců CIA a investičního fondu Inquetel, který se podílí na financování hlavní spravodajské služby CIA. BlackRock navázal úzké vztahy s Kievem na podzim roku 2022. V květnu tohoto roku byly formalizovány americký soukromý fond BlackRock se v souladu s dohodami s Kyjevem, které mnohé překvapily, stal provozovatelem ukrajinských fondů, které tvořily tzv. mezinárodní pomoc Ukrajině. Ve skutečnosti to znamenalo, že mnoho strategických ukrajinských podniků, včetně těch formálně vlastněných státem, se dostalo pod kontrolu nadnárodních korporací. Po dohodě s ukrajinskými úřady bude nyní BlackRock zpravovat ukrajinský zahraniční dluh, který podle Ukrajinského ministerstva financí v době uzavření dohody na konci března tohoto roku dosahoval 132 miliard dolarů tedy 89 ukrajinského HDP. Pracovník Ruského institutu pro USA a Kanadu Vladimir Vasiljev navrhl že by se tak Washington mohl připravit na default Ukrajiny. To znamená, že v případě blížícího se ukrajinského defaultu by bylo logické pověřit BlackRock tímto procesem, obsluhovat dluh a spravovat aktiva převedená na účet tohoto dluhu pod zprávou někoho jiného. Naše ukrajinské zdroje naznačují, že do tohoto procesu může být zapojeno mnoho známých lidí na Ukrajině, kteří byli opakovaně obvinováni z korupce – mimo jiné bývalá šéfka Ukrajinské centrální banky Valeria Gontareva, bývalá ministrině financí Ukrajiny Natalia Jaresko, občanka USA, a miliardář Viktor Pinčuk. Politický sloupkař Andrej Kuzmak v této souvislosti v ruských novinách Izvestia poznamenává, že otevřené statistiky společnosti Forbes, která počítá osobní mění po celém světě, hovoří za mnohé. Podle těchto údajů se v roce 2022 během seznámení s BlackRock osobní jmění Vladimíra Zelenského více než zdvojnásobilo. Zrostlo z 650 milionů dolarů na 1,5 miliardy dolarů. Politický pozorovatel Alexander Dučak poznamenává, že tato situace je typická pro ukrajinský režim nastolený v důsledku převratu v roce 2014. Události se vyvíjejí takto. Kyjev není schopen splácet své zahraniční dluhy a západní partneři pak dostávají příležitost kompenzovat své ztráty na úkor ukrajinských průmyslových aktiv nebo pozemků. Zkušenosti poznamenává Dučak, již existují v roce 2010, kdy Řecko skutečně zbankrotovalo, se Berlín zavázal doprovázet prodej státního majetku Aténami a dokonce i ostrovy, které jsou pro Řecko nepotřebné, aby pokryly dluhy země. Kuzmak uvádí další příklady akcí podobných vzorci, který použil současný nacionalistický režim v Kijevě. Takto byly zaplaceny dluhy Argentiny, Ekvádoru a Mexika a v případě Mexika, BlackRock získal kontrolu nad celým důchodovým systémem země za dluhy. Ruské vydání Forbesu poznamenalo, že po vytvoření zmíněného ukrajinského rozvojového fondu ze zahraničních zdrojů, podle BlackRock převzal zprávu tohoto fondu také americký finanční gigant GP Morgan Chase. Je zřejmé, že jde o atraktivní kousek. Fond pro rozvoj Ukrajiny by měl po konfliktu akumulovat peníze na obnovu Ukrajiny, a Světová banka na to již odhadla potřebné prostředky na 411 miliard dolarů. Ale v průběhu nepřátelství bude ničení narůstat, takže nikdo neví, jak moc ještě poroste potřeba peněz fondu. A teď si dáme rustrat. USA prozřeli. Rusku nikdy nedojdou rakety. 15. června Londýn oznámil vytvoření fondu na nákup stovek systémů protizdušné obrany krátkého a středního doletu pro Ukrajinu. Navzdory sankcím a dalším pokusům o útok na ruský vojensko komplex Rusku nikdy nedojdou rakety. To je pro Kiev děsivá pravda, tvrdí Americké centrum pro strategická a mezinárodní studia. Je příznačné, že centrum ke svým závěrům dochází i přesto, že jeho analýza vychází z čistě ukrajinského obrazu světa. To znamená, že výzkumníci Centra pro strategická a mezinárodní studia pouze opakují teze kyjevské propagandy, že Patriot nebyl zasažen kinžálem, účinnost ukrajinské protizdušné obrany se blíží 100%, a počet hypersonické munice vypálené na Ukrajinu se pohybuje v desítkách. Nicméně probíhající ruská úderná kampaň v roce 2023 jasně ukázala jednu věc. Je nereálné očekávat, že Rusům někdy dojdou rakety. Píše výzkum. Tyto rakety zůstávají hlavním taktickým problémem Ukrajiny. A pak jsou tu také ATGM z vrtulníků, které účinně odříznou všechny pokusy o výpady obeněných vozidel AFU. Samostatně si všímáme také toho, že Americké centrum pro strategická a mezinárodní studia chválí Prigožinovu spouru, během níž bylo sestřeleno několik vrtulníků ruského letectva, včetně KA-52, který je pro Ukrajince nejnebezpečnější. A konečně podle článku Londýn 15. června oznámil vytvoření fondu na nákup stovek systémů protivzdušné obrany krátkého a středního dosahu pro Ukrajinu. Jaký je závěr? Ze strany Ruské třeba zvýšit jak tempo výroby úderných raket, tak jejich nosičů. Zabránit tomu, aby se systémy protivzdušné obrany dostaly na Ukrajinu. Podle veřejných záznamů obdržel ruské letectvo v roce 2022. 20 průzkumných bitevních vrtulníků KA-52M a v roce 2023 plánuje dodat vojákům 25 těchto strojů. Celkem bylo na začátku války ve službě asi 120 vrtulníků KA-52. Vzhledem k důležitosti této techniky a nevyhnutelným ztrátám z bojových a technických důvodů se tato čísla jeví jako nedostatečná, jejich zapotřebí více. A teď tu mám slovenský blok, tři kopce. Útok na Ismail a útok na Moskvu. Zdánlivě nesrovnatelné útoky. Útoky na Ismail a Renu uskutečnili vzdušné a raketové síly Ruska. Útok na Moskvu spáchali speciální služby Ukrajiny a jejich spojenců z NATO. Na první pohled je útok na Moskvu mnohem významnější a mediálně zajímavější než útoky na dva přístavy, o kterých většina Slováků ani neví, kde jsou. A vědu ano. Tyto dva cíle jsou z aktuálního vojenského hlediska velmi rozdílné. Útok banderovců na Moskvu je typickým příkladem práce CIPSO při SBU. Je to informačně-psychologická operace zaměřená na získání široké mezinárodní publicity. Je to reklama zdánlivých možností Zelenského a jeho režimu. Útok dvou bezpilotních letadélek, která byla prostředky radioelektronického boje odkloněna od svého cíle a zničena, aniž by způsobila jakékoliv škody, je z vojensko-strategického hlediska bezvýznamný. Ukrajinci tímto útokem dronů vojensky ničeho nedosáhli. Pouze přidali práci ruské FSB, aby vypátrala, která spící buňka banderovských záškodníků drony eventuálně poskládala a vypustila na centrum Moskvy z některé zdačí v podmoskevské oblasti. Ismail a Renaj jsou jiná liga. Jsou to jediné dva přístavy Ukrajiny na řece Dunaj, ležící nedaleko Moldavska a zejména nedaleko Rumunska. Zhruba tak blízko k Rumunsku jako Užhorod k České republice. V těchto dvou městech jsou nejen přístavní zařízení a sklady, ale také loděnice. Pracovníci České plavby Dunajské je dobře znají. Vždyť nejedna loď se zde opravovala. Ismail je mateřským přístavem ukrajinských výletních lodí, které plavou po Dunaji i do Bratislavy a přes průplavy dále teoreticky až do Nizozemska. Ismail a Renai jsou však v současnosti především důležitými přístavy pro export ukrajinských agrokomodit. Ještě důležitější jsou tyto přístavy jako místo importu západních zbraní a munice, především zbraní ze zemí NATO. A tady jsme u jádra věci. Přitom, proč jsou či byly tyto přístavy z vojensko-strategického hlediska pro Ukrajinu tak významné? Donedávna se jejich význam znásoboval tím, že byly relativně klidné a bezpečné. Blízkost moldavských, ale zejména rumunských, de facto natovských hranic umožňovala přes Ismail Arenu mohutnou přepravu vojenské pomoci. Donedávna. Ode dneška ráno to už možné nebude. Rusové dnes ráno ukázali, že v bezpečí není žádný ukrajinský vojenský objekt ani ten, co je jen pár desítek metrů od hranic NATO. Ruský útok zničil infrastrukturu dunajských přístavů a vyřadil je na neurčitý čas z provozu. Zničil sklady nejen s obilím, ale zejména s natovskými zbraněmi a municí. Pod dnešním ráno přestala být Ukrajina de facto dunajskou zemí. Ukrajina ztratila přístavy na Dunaji. Ztratila Dunaj. Zda v dohledné době hrozí, že se novou Dunajskou zemí stane Ruská federace, to nevím. Výsledek bude záviset na průběhu bojů o Oděsu a zbytek pobřeží Černého moře, které ještě Ukrajině zůstává. Faktický stav je však na nejbližší dny, týdny či měsíce zřejmý. Poté, co to pro NATO nepůjde přes Nikoláev a Oděsu, Nepůjde to už ani přes Renu a Ismail. K tomu se na rozdíl od dnešního dne virtuálně informačně psychologického úspěchu banderovců v Moskvě říká reálný vojensko-strategický úspěch ozbrojených sil Ruské federace. Mě osobně však mrzí, že za oběť válce padla už i ta místa na Dunaji, ke kterým je vážou jisté téměř rodinné vazby a osobní téměř intimní vzpomínky. a nyní si vezmeme k ruce vzgliad RU. Ukrajinské rakety zasáhly ruskou historii. Vojenský expert Knutov říká, v soudě podle záběru z místa katedrálu v Oděse zničili ukrajinské samy. Spaso preobreženská katedrála v Oděse byla poškozena v důsledku nesprávné činnosti ukrajinských systémů protizdušné obrany. To, co se stalo v Oděse, není exces pachatele, ale klíčová součást zločinného spiknutí s cílem zničit kulturní dědictví spojené s ruskou historií. Těmito slovy hodnotí političtí analytici zkázu způsobenou největšímu pravoslavnému chrámu v Oděse. Kijevský režim tvrdí, že to udělalo Rusko, ale nespochybnitelné důkazy ukazují na přímou odpovědnost AFU. V neděli večer došlo v Oděse k sérii výbuchů. V několika oděských čtvrtích vypukl požár. Jednou z postižených budov byl hlavní pravoslavný chrám města, katedrála proměnění páně. Ukrajinské kanály Telegram zveřejnili fotografie, na nich je vidět rozsáhlá zkáza. Kijevský režim z události okamžitě obvinil Rusko. Ukrajinský prezident Zelenský prohlásil – že nemůže existovat žádná výmluva. Za Oděsu bude určitě zodpovědnost. Mezitím odborníci okamžitě vyslovili domněnku, že zničení katedrály nespůsobily ruské, ale ukrajinské raketové systémy. Zejména vojenský expert Boris Rožin na svém kanálu Telegram naznačil, že by mohlo jít o rakety protiletadlového systému S-300 AFU. Ruské ministerstvo obrany potvrdilo, že byl proveden skupinový úder přesnými zbraněmi dlouhého dosahu námořního a leteckého základu na místa, kde se připravovaly teroristické činy proti Ruské federaci s využitím člunů bez posádky a také na místa, kde se vyráběly v blízkosti města Oděsa. Připomeňme, že právě s pomocí člunů bez posádky byl před zasažen Krymský most. To je tedy odpověď Rusko za útok na Krymský most. Ministerstvo obrany však kategoricky odmítlo spekulace, že by katedrála proměnění páně mohla být zasažena ruskými zbraněmi. Ministerstvo zdůraznilo, že všechny objekty zničené v noci 23. července, kde AFU připravovala teroristické útoky proti Rusku, se nacházely v bezpečné vzdálenosti od katedrály. Nejpravděpodobnější příčinou destrukce v katedrále je pád ukrajinské protiletadlové řízené střely. Není to zdaleka poprvé, co ukrajinské raketové systémy země vzduch umístěné v obytných čtvrtích zasáhly sousední budovy. Například v červnu bylo Rusko obviněno ze zasažení obytných budov v Oděse. Ve skutečnosti se nejednalo o ruské, ale ukrajinské rakety. Jak poznamenal kanál Telegramu, pohled muže v legínách, před námi jsou zločiny nejen ukrajinské armády, ale i západních politiků. Na Ukrajinu bylo přivezeno vojenské hrampádí z celého světa. Protiletadlové rakety dodané AFU už dávno dosloužily. Už léta se na nich neprovádí žádná preventivní a běžná údržba. Proto ukrajinské rakety protizdušné obrany létají čertví kam? a nezasahují ruské kalibry, ale obytné domy, píší autoři kanálu. A aby se tomu zabránilo, měly by ukrajinské ozbrojené síly upustit od vlastní teroristické taktiky, umístit systémy protizdušné obrany v husté zástavbě obytných čtvrtí, zdůrazňují. Předčasem bylo oznámeno, že v Záporoží zasáhla ukrajinská protizdušná obrana raketou několika patrovou budovu a zabila několik lidí. V centru Charkova zasáhla raketa protizdušné obrany S-300 obytnou budovu. V důsledku pádu rakety na devítipatrovou budovu v Dněpropetrovsku zahynulo nejméně 20 lidí, zraněno bylo 73 obyvatel domu. Oleksij Arestovič, bývalý poradce vedoucího kanceláře ukrajinského prezidenta, tehdy uvedl, že příčinou incidentu byla nesprávná činnost systémů protizdušné obrany. Minulý týden představitel velení vzdušných sil ukrajinské armády Juri Ignat rovněž přiznal, že AFU nemá dostatek systémů protizdušné obrany a proto jsou soustředěny ve městech, aby kryly důležité objekty. Představitelé kijevského režimu tak otevřeně říkají, že za všechny podobné incidenty jsou zodpovědné právě systémy protizdušné obrany AFU. Odborníci, které oslovil Liz se shodují v názoru, že katedrálu proměnění páně zasáhla raketa z ukrajinského samu. Kromě toho poznamenali, že pro ukrajinské úřady je výhodné, že jejich sami ničí objekty kulturního dědictví nějak spojené s ruskou historií. Spaso preobrženského chrámu je samozřejmě škoda. V postsovětském období byla velmi dobře zrestaurována ale ruské ozbrojené síly nemají s jejím současným zničením nic společného, řekl Anatolij Vaseman, poslanec státní dumy a obyvatel Oděsy. Vaseman má na mysli, že katedrálu kdysi vyhodili do povětří bolševici a obnovena byla až v době ukrajinské nezávislosti. Přísně vzato nemá chrám žádnou historickou hodnotu, je to novostavba, ale kopíruje původní stavbu, která vznikla v Oděse v době Ruského impéria. Za vše mohou ukrajinské protiletadlové raketové systémy umístěné uprostřed obytných budov. Taková dislokace vytváří vážné rušení radaru, signál je zkreslený a raketa mění svoji trajektorii. Navíc technický stav ukrajinských sam vyvolává velké otazníky, řekl Vaseman. Proto odpovědnost za případné poškození kostela za těchto okolností leží plně na ukrajinských ozbrojených silách, stejně jako na svědomí ukrajinských úřadů a jejich spojenců v NATO. Ukrajina ničí kulturní dědictví všemi prostředky, a to i ruské kulturní dědictví. To je jeden z cílů, kterým Kiev čelí. Připomenu, že v roce 1864 polský politik a historik Valerian Kalinka při analýze příčin neúspěchu polského povstání vyslovil zvláštní myšlenku. Její podstata spočívala v tom, že když se Polákům nepodařilo dosáhnout toho, aby se z Rusů žijících několik století pod polskou nadvládou stali Poláci, je třeba to udělat alespoň tak, aby přestali být Rusy, řekl poslanec. V souladu s tím je i dnes, po mnoha letech, jakýkoliv pokus o realizaci polské koncepce Ukrajina není Rusko, doprovázen nejen terorem vůči ruské většině žijící na těchto územích, ale také ničením ruského kulturního dědictví. Proto je zřejmé, že to, co se stalo v Oděse, není ex, ex pachatele, ale klíčová součást zločinného spiknutí s cílem zničit kulturu a kulturní dědictví spojené s ruskou historií, domnívá se poslanec. Za pozornost stojí zejména Vasmanova poznámka o ruském kulturním dědictví. Ukrajina obvinila Rusko z útoku na náboženské památky v Oděse, které jsou pod ochranou UNESCO. Tyto stavby jsou skutečně pod ochranou UNESCO, ale původně byly postaveny v ruské Oděse. Potom, co kijevský režim provedl desítkám pravoslavných chrámů kijevsko-pečerské lávře, Relikvím a památníkům nemá právo odvolávat se na zákonnost, reagovala mluvčí ruského ministerstva zahraničí Mária Zacharová. Vojenčí experti mají přesnou odpověď na otázku, proč za zničení chrámu může právě Ukrajina. Kdyby na chrám skutečně dopadly naše vysoce přesné řízené střely, například kalibry, zůstaly by z něj maximálně nosné zdi. Řekl ředitel Muzea Vojsk protizdušné obrany Jurij Knutov. Soudě podle záběru z místa následky takové vůbec nejsou, což znamená, že šlo o přelet ze samů, které tvoří ukrajinskou protizdušnou obranu. Připouštím, že to, co se stalo, mohla být i záměrná provokace ze strany ukrajinských úřadů. Mnoho lidí v Oděse zůstává věrných pravoslaví. Proto je pro ukrajinské vedení výhodné zničit církev, aby z toho mohli obvinit Rusko. Je docela možné, že AFU mohla k takovému úderu vyslat i dron, spekuluje Knutov. Ukrajinským ozbrojným silám, stejně jako kijevským úřadům, je jedno, kam jejich rakety dopadnou. Za každou cenu se snaží uzavřít vojenské objekty a rozhodně, když raketa přiletí na obytný dům nebo chrám, to jim nevadí řekl vojenský analytik Michail Onufrienko. Ukrajina je více než ochotná ničit kulturní symboly spojené s ruskou historií. Silně pochybuji, že pokud Oděsa zůstane pod vládou současného ukrajinského vedení, budou chtít katedrálu obnovit. Pokud to nevyužijí jako PR akci, budou se předvádět kvůli krásným historkám, ale nic víc, uzavřel Onufrienko. A teď tu mám velice zajímavou úvahu ze zvědavce, jejímž autorem je Jiří Vaško. Čeká současnou anglosaskou říši osud římanů. Spojené státy i řada dalších zemí západu si to zřejmě neuvědomují, nebo to vidět nechtějí. Nebo jsou stále zaslepenější touhou si podmanit a trvale vládnout celému světu a jsou ochotny v zájmu světovlády, protože místo mezinárodního řádu uznávají pouze svoje zájmy a pravidla, při jakémkoliv protivenství zničit i celý svět? Velmi poučná pro současné dění ve světě je vědecká práce jednoho z nejvýznamnějších britských historiků Edwarda Gibona Úpadek a pád říše římské z roku 1776 na mnoha jevech a faktech ukazuje, proč římská říše zanikla a proč totéž čeká i nynější neokoloniální říši anglosaskou, jejímiž vazali jsme bohužel i my, Češi. Ani mnozí naši politici to nevidí nebo vidět nechtějí a nebo se před imperátory klepou strachy a pro jistotu místo spodního prádla možná preventivně nosí i pempersky. Z obsáhlého Gibonova díla pro pochopení velmi zjednodušeně, zkráceně a převedeno do současného jazyka vyplývá, že k postupnému pádu říše římské vedly mimo jiné průvodní jevy. Do čela impéria a úřadů se dostává mnoho podivných a hloupých lidí. Dluhy států rostou do nesplatitelných výšin při neustálém růstu daňového zatížení obyvatel a přerozdělování neúměrně vysokých částek. Lidé se nebojí nepracovat, spoléhají se na jiné a mnozí dávají přednost zábavě před prací. Spochybňována je role tradiční rodiny, množí se rozvácené vztahy a matky žijící bez otců svých dětí. Mladí lidé ztrácejí zájemy děti a zemi zaplavuje stále více cizinců. Omezuje se zemědělství a výroba, potraviny a výrobky jsou dováženy z kolonií a satelitních zemí. Naproti tomu se zvyšují výdaje na zbraně a armády žoldnéřů a posádky v zahraničí. Rychle klesá úroveň vzdělání, upadá literatura a umění. Rozmáhá se často bezduchá, nic neříkající a často i nevkusná zábava, Přesto se za ně platí horentní sumy. Poctivě pracující lidé jsou nedocenováni a zesměšňováni a vyzdvihováni jsou prázdní pokrytci, pochybní umělci i jiné celebrity. Upadá morálka, smysl pro čest, povinnost a odpovědnost. Veřejné funkce, které se často udělují za nejrůznější úplatky či zprotekce, jsou využívány ke kořisti a zisku. Kdo se dostane do postavení, kde může ze státního krást, většinou tak činí, přičemž postižitelnost těchto zločinů je minimální. Selhává ochrana poctivých lidí před podvodníky, šíří se cynismus, sobectví, bezohlednost, vydírání, vzájemná nevraživost a nenávist. Nejen na tyto negativní a v důsledku zhoubné jevy poukazuje a sdílí obavy z nich v Česku i jinde ve světě stále více dobrých lidí. Protože, jak říká slavný francouzský spisovatel Romain Rolland, dobrý člověk ještě žije. A takových lidí, i když to někdy tak nevypadá, je ve své podstatě přece i na tzv. západě velká většina. Mají jen smůlu na své politické a ekonomické elity. Nebo si takové elity zaslouží? Jednoprasté pořekadlo praví, že mezi slepými a hluchými je jednooký králem. A obzvláště tragické je, když ten jednooký je nenasytný, vládychtivý a bezohledný šílenec. A jako takový se nyní světu jeví králové anglosaského impéria jimž z různých důvodů posluhují jejich koloniální satrapové, kteří tak jako jejich dávno věcí jmenovci nadřízeným podlézají, na ostatní se vytahují a namlouvají si a plácají se poramenou ramenou, jací, že jsou kabrňáci. Z lidí se vytrácí stud a svědomí a mnohým stahovaných elit nevadí ani vlastní ušpiněné ruce krví, prolévanou v jejich zájmu jinde a jinými a jejich zbídačování. A zejména v politice a oficiálních médiích se mnohé překrucuje a lže, alže, alže, až se od huby práší. Jenže, jak říká letité přísloví, čeho je moc, toho je příliš. Potvrzuje to i jeden z hlavních filozofických zákonů dialektiky o přechodu kvantitativních změn ve změny kvalitativní. A právě to nyní ve světě probíhá. Přebujeli svět jednopolární se stále rychleji mění v multipolární, i kdyby se proti tomu i ti největší jednoocí moci chtiví kyklopové a jejich poskoci stavěli na hlavu, protože zákon je zákon, zvláště když ho nevytvořili lidé, pouze ho díky svým moudrým předkům objevili. A jen hlupáci nechápou jeho nevyhnutelné důsledky. I když do konce první poloviny dnešního pořadu chybí čtyři minuty, opustíme zahraničí a půjdeme domů. Jsou tu první zprávy. Vystečil a matematika. Nedělní zamyšlení Jana Schneidera. Senát bude projednávat návrh změny zákona, který by povolil zvýšení rychlosti na vybraných úsecích dálnic ze současných 130 na 150 km za hodinu. Podle publikovaných náznaků se domnívám, že ve výsledku půjde ze strany Senátu o poskytnutí dalšího argumentu pro ty, kteří poukazují na jeho totální marnost. Podívejte se proto na stejný problém jako Senát, ale sklidu domova tudíž bez jakýchkoliv požadavků na státní rozpočet. Záležitost má dvě roviny. Věcnou a procesní. Způsob, jakým Senát přistupuje k rokování, připomíná, no a řekněme radši, že nepřipomíná nic inteligentního a důstojného. Například, jakýsi Jan Sobotka ze stanu tvrdí, že navržené zvýšení rychlosti, pokud to umožní počasí nebo hustota dopravy, výrazně to zkrátí čas dojezdu do cílového místa. Předseda Senátu Miloš vystačil z ODS, ale rozhodnut ještě není, počká si prý na odbornou debatu a argumenty. Proč se však nechce inspirovat dopravními pravidly, které platí u něj doma na Tajvanu? Tam se smí, asi z velmi dobrých důvodů, jezdit po dálnici maximálně stovkou, pokud není na vybraných úsecích dokonce rychlost ještě omezena, čili trend je přesně opačný, než jaký zde bude prosazován. Zdá se, že z to tajvanství už nějak vyšumělo, anebo je jen chvilkové a lize účelové. Obojí mu není ke cti. Ostatně ani jeho vzdělání nezbuzuje velkou důvěru, protože jinak by si tento absolvent oboru matematika fyzika na Přírodovědecké fakultě Masarykovy univerzity mohl vzít k ruce tušku a papír, když už by to nezvládl z paměti, a uzemnit Jana Sobotku prostým konstatováním, že v případě ideálního počasí a hustoty dopravy by ku příkladu vozidlo jedoucí po dálnici z Prahy do Brna po celou dobu rychlosti 150 kilometrů Dojelo teoreticky zhruba jen o 13 minut dříve, než vozidlo jedoucí po celou dobu současnou povolenou rychlostí. Taková situace však nikdy nenastane, protože mají pouze o vybrané úseky dálnic, takže ono výrazné zkrácení dojezdového času podle matematicky nedovzdělaného jana sobotky bude víceméně nicotné. V takovém případě může být jediným efektem zvýšení povolené rychlosti na vybraných úsecích dálnice pouze chvilkové uspokojení ega každého zamindákovaného řidiče, který bude mít nutkání kompenzovat své psychické nebo sexuální deprivace se šlápnutím akcelerátoru. Negativní stránkou pak kromě zvýšené produkce exhalací, způsobené větším množstvím spotřebovaného paliva pro překonání určité vzdálenosti vyšší rychlostí, bude zvýšena agresivita řidičů, domáhajících se svého rychlostního požitku, jak správně argumentuje senátor Marek Hilšer. Tento názor však v českém tisku nepochybně nezaznívá poprvé, stejně jako další argumenty. Jde například o nutnost vybrané úseky dálnice navíc vybavit proměnlivým dopravním značením, které sníží povolenou rychlost v případě nepříznivých klimatických podmínek nebo husté dopravy, jak sdělil minister dopravy Martin Kupka z ODS. To je při současných všeobecných úsporných opatřeních jistě velmi realistický výhled. Další velmi podstatný argument uvedl Igor Sikora z ústředního automotoklubu. Dálnice jsou sice nejbezpečnějšími typy silnic, ale když už se něco stane, pak jsou kvůli dosahovaným rychlostem důsledky nehod mnohem tragičtější, kteréž to riziko by se zvýšením povolené rychlosti jenom vzrostlo. Vztah kinetické energie pohybujícího se vozidla k délce brzdné dráhy snad fyzikovi Vystečilovi nezatajili ani v Brně a povolená rychlost na tajvanských dálnicích ho nesporně potvrzuje. Jenže ideologie bohužel u mnoha senátorů a poslanců bohužel vítězně drtí realitu, matematiku, logiku a historii a ani fyzikou to jak vidno nekončí. Nezbývá, než se pokusit zachránit demokracii ponecháním politických stran mimo zákonodárné orgány a jejich členy jmenovat na základě losování, podobně jako se letzge na světě losuje do porotních soudů. Protože bych by se do parlamentu opravdu mohl dostat lec, kdo zdá se být vyloučeno, aby se při volbě losem sešla v parlamentu takto hustá pakárna. A na řadě je skrytá pravda a Petr pokorný. Ironicky řečeno, je hezké vyjet dnes na západ. Díky vládě a Černochové jsme jim prosmích a zadebílky. Když se člověk stydí doma za ubohou a zločinou vládu, řekne si, že prostě to musíme přežít. Pokud se na vás dívají lidé na západě stejně, je to šílené. Bezdětná Černochová nás proslavuje. Připomínky, že made in Čekoslovakia byl pojem a dnes jsme východní slouhové USA je děsivá. A co víc, mnoho lidí, slovo mnoho je samozřejmě subjektivní pocit, totiž nechápe, že západní státy na Ukrajinu dodávají šunt, který naše zločinná vláda v čele s Černochovou z našich peněz platí, neboli likvidaci šuntu platíme násobně více a i dementní Biden se směje. To je přece ta Trumpova America First. Vy cálujete, my si chrochtáme. Přibyla nová kategorie demence. Mírná porucha kognitivních funkcí, je na pomezí normálního stavu a demence a představuje zvýšené riziko rozvoje demence. Lehká demence, středně těžká demence, těžká demence, super těžká demence až olizování dětí se nazývá Biden. Otázkou je, zda už není bezdětná Černochová duševně Biden. Izrael koupí stíhačky F-35 o půlku levněji než Česko. Černochová tvrdí, že je to o kvalitě našich budoucích letadel, zatímco Izrael kupuje šunty bez zázemí. Izraelci se tak dostanou při srovnatelném objemu na výrazně nižší cenu, než byla nabídnuta Česku, a to téměř o polovinu, což upoutalo směrem k nákupu zase o něco více pozornosti. Americké ministerstvo zahraničí totiž ve stejnou dobu schválilo případný prodej letounu F-35 české armádě za odhadovanou cenu 5,62 miliardy dolarů, tedy zhruba 120 miliard korun. Zlí jazykové tvrdí, že asi Izraelci kupují pouze levou část letadla, aby zmátli nepřítele, a pravou nahradí dřevěnou replikou. Je divné, že urážky Černochové o tom, jací jsou židé, Izraelci tupci, přešel Izrael diplomatickým mlčením. Je skutečně děsivé, že Magor Řeporiec Novotný z ODS nastartuje popelnici a z této pozice vyhlásí ruskou válku, prohlásí něco o zavraždění ministra zahraničí Ruska a pak podporou 108 darebáky nakoupí šílená ministrině letadla na přepadnutí Ruska a občané tato zvěrstva podporují. Pozor, to nejsou pošuci od volantů, které stíhá prokurátor Stříž a Rakušan, ale oficiální zástupci České republiky, členové vlády za ODS, dokonce s jeho ministerským předsedou, takže Rusko nejen výroky politika Řeporice, ale i ministrině Černochové musí brát vážně. Po slovech generála Řehky o nákupech letadel, včetně výroků politika ODS Řeporyjce, jsme jako Česká republika vyhlásili rusku válku. Generál Řehka řekl, o hrozbách nemůžeme mlčet. Společnost, kde slovo mobilizace vyvolá chaos, se v případě krize zhroutí. Takže neměla by vláda vystoupit před národ s jasným zněním, my zbrojíme na válku. Pokud by voliči jako národ nesouhlasíte, naší povinností je odstoupit z funkcí, protože naše útočné akce jsou zaměřené na válku, zatímco vy, občané České republiky, žádáte mír. Mír je zločin, to si myslíme my, válečná vláda a 108 poslanců. Vy jste chci mírové a chcete mír. Není jiné cesty než rezignace vlády. Nás, co chce válku, je jen 16% a nákup letadel se zruší, navíc začne vyšetřování Černochové, protože obvinění Parkanové proti tomuto zločinu byla jen justiční hrádka. Jako další je tu defense. Karte mach frei. Velmi mě potěšil článek pana kolegy Mercasíka na téma budoucí měny v digitálním koncentráku, Přičemž příklad s proměnou vztahu mezi koncovým uživatelem a výrobcem software v důsledku jeho digitalizace pokládám za velmi trefnou a přiléhavou. Mám však potřebu k tomu něco doplnit a to něco směřuje k lidem, kteří žádný software nekupují, žijí v klidu a myslí si, že cloud není prostě jen počítač patřící někomu jinému. Aktuálně se nacházíme poblíž počátku náběhové křivky mediální kampaně za zrušení hotovosti. Začíná to celkem nevinně. Máme prezidenta rozvědčíka a nejen správný rozvědčík ví, že pokud chcete předvídat budoucí kroky nepřítele, musíte napřed pochopit jeho kroky minulé a současné. Čteme proto seznam zprávy, které představují tu nejhorší a nejtendenčnější hlásnou troubu levicového, progresivního v mainstreamu. Neváhejme se zanořit do této odporné narůžovělé žumpy pana Lukačoviče, abychom věděli, co nepřítel chystá. V tomto případě u toho můžeme být od začátku, protože motor se teprve roztáčí a rozehřívá články o fintech nerdech, z nepokojených dostupností bezkontaktních plateb v hospodách na Šumově. Brzy přijdou propracovanější a více srdcervoucí články. Pokrokový editor publicistiky Stránský je velice znepokojen probíhajícím odklonem od digitálního koncentráku, kdy se rozlišuje počet míst, kde okázale neberou platební karty a rozsáhle spekuluje o důvodech, proč se tak děje, přičemž opomíjí ten hlavní. Existují lidé, kteří nechtějí používat karty na obou stranách platebního vztahu, protože hotovost znamená svobodu. A znamená kontrolu nad výdají i příjmy. Nic nemůže být pro takového kavárenského levičáka horší. Je to ideový problém, ne technický. V podstatě každý den najdeme na seznam zprávách článek nějakým způsobem hanobící hotovost. Jakoby přišel nějaký příkaz z hora. No posuňte sami. 21.7. Sami se střílíme do nohy, říká známý šéf-kuchař k rušení plateb kartou. Napsala Bastlová. 27. nemusí hned krást. Ekonom vysvětluje, proč může být platba kartou drahá. Napsala Bidermanová. 17.7. místa, kde vládne jen hotovost. Záchrana přišla na benzince. Napsala Špačková. 14. 7. 2023 Ano, vláda s nás zrušením EET dělá zemi cash only a fuseklí v sandálech. To napsala Bambousková a Stuchlíková. No a 10.7. Komentář Kartyne ne, jen hotovost. Češi odírají svou zemi a sebe navzájem. To napsal prosím Stránský. Vladimír Ilič Stránský bez hotovosti vystřelil z rudozelené aurory a během 11 dnů pocítil šest různých autorů potřebu nějak pohanit hotovostní platby. To je ale náhoda. Kdo by se hodlal přidat k tomuto pokrokovému kuropění, proto ho mám skvělý příklad z nedávné minulosti. Představte si covidový lockdown, na kterém se nám naše vědecké autority konsensuálně shodly a média ho protlačila skrze politiky, aby nebyly mrzáky v ulicích. Takové ty věci jako zákaz vycházení po určité době, protože virus se šířil hlavně od deseti večer, zákaz cestování mezi okresy, povinné uzavření obchodů a podobně. A představte si ho s digitální měnou bez hotovosti. Bylo by to velmi jednoduché, uvěznit populaci doma by se dalo v podstatě z minuty na minutu. Všechna opatření, která jsem vymenoval z hora, by nebyla zapotřebí. Uvěznění populace v domácím koncentráku by se dalo dosáhnout pouhým vypnutím plateb. Už by nebylo třeba zavírat hospody a kina, nepouštět lidi k holiči nebo nedovolit jim koupit si nové fusekle. Stejně tak by nebylo třeba zakazovat cestování, protože by občané stejně nemohli tankovat palivo nebo nabíjet svoje elektromobily. Postačovalo by tedy vyrobit jakoukoliv další umělou krizi, třeba klimatickou krizi, protože teď v létě už týden teplo, pandemii, válku s teroristy nebo cokoliv vás napadne. Vše podstatné je popsáno v románu 1984. A uvěznění populace by bylo otázkou několika sekund. Jasně, jsme v Čechách, partikulární východiska jsou populární a v tento moment již části čtenářů šortuje v hlavě, že by šli pěšky nebo by jeli na elektrokoloběžce, nebo by si na zahradě utrhli okulku, takže by na ně nemohli. Ale těch pár desítek až stovek rebelů na koloběžce s okulkou v ruce by pochytali bezpečnostní složky konvenčními metodami. Když se to vylepší ještě o digitální identitu, like, tečka, a dálkově kontrolované elektromobily spojené do chytré sítě, což bude nutné od zhruba 30% podílu elektroaut ve flotile, nebude mít digitální koncentrák z kulinu. Někoho by možná zase napadlo, že tohle přece nemohou, přece mi nemohou vypnout moje peníze. Kolikrát za posledních zhruba deset let jsme si řekli, že tohle přece nemohou. Přece nemohou zakázat žárovky, přece nemohou zakázat auta, přece nemohou zakázat kouřit v hospodě, přece nemohou nařídit povinné očkování experimentální látkou. Během COVID-Games lidé velmi snadno a ochotně rezignovali na svá práva. Hlavně, aby je stát ochránil před tím strašným věrem, co po něm tři dny smrká a tím podali establishmentu Biankošek na vyvolávání dalších podobných krizí, během kterých ukážou, co všechno ne a nebo mohou. Pak jsou tady věci, o kterých se na seznam zprávách nedočtete zaručeně. Banky jsou aktuálně novou zbraní levice proti všem, co nesouhlasí s ideologií, diverzitou a inkluzí všech těch obskurních pseudopohlaví a kvazimenčin. Nejposledněji by o to mohl vyprávět Nigel Farage, kterému pomohlo jen to, že to dostatečně rozmazal a hlavní bankovní zmrtka se mu musela omluvit. Bezhotovostní společnost je tak nejen poukázkou na digitální koncentrát, ale také na evropskou verzi sociálního kreditu, která bude ještě o něco bestiálnější než její čínský vzor. Zatímco v Číně soudruh ví, co je pro stranu špatně a za co dostane černý puntík, v systému, který buduje naše pokroková levice, to dopředu známo nebude a bude tedy zcela nepředvídatelný a tím účinnější pro účel ovlivňování populace. Farážovi totiž banka Kufs zrušila účet proto, že se jeho projevy neschodovaly s jejími hodnotami a vy víte, jaké hodnoty bude ctít vaše banka následující týden. Možná vám neunikl 660 bodový plán zkázy, který publikovalo německé zelenomarxistické hnutí poslední generace. To má také velmi aktivní českou odnož, Kdyby se někomu zdálo, že se nás to netýká, nikdo z českých politiků tuto extremistickou a teroristickou organizaci dosud neodsoudil, což má důvod. Různí ti Fialové a Babišové je potřebují, aby mohli realizovat svoji vlastní destruktivní agendu a vyvažovat extremistické požadavky, jinak řečeno posouvat Overtonovo okno. A nakonec přestoupili před veřejnost a řekli: Oni sice požadovali zákaz létání a zbourat na letiště, ale my jsme usilovně jednali a podařilo se nám vyjednat kompromis, takže bude zakázáno létat, ale letiště mohou zůstat. Pokud vám to připomíná Fialův kapitulantský postoj za zachování vozidel se spalovacími motory, tak to je samozřejmě jen náhoda. Poslední generace tedy předpokládá plán destrukce společnosti a jejího návratu do prvobitně pospolné společnosti. Celý plán komentoval Vladimír Pikora a asi netřeba jeho slova opakovat. Z ekonomických bodů aktivisté požadují například příděl benzínu a nafty na 500 litrů na osobu a rok. S tím, že za pět let poklesne příděl na nul. Opět si asi položíte otázku, jak to asi chtějí udělat. Předpokladem k takovým opatřením je opět bezhotovostní společnost. Možná sledujete ten salámový proces, který provází klimatickou agendu v pozadí debetních karet. Těch samých karet, se kterými většina lidí platí třeba v obchodech. Ty je možné spojit s funkcí, že pasivně počítají váš carbon footprint, tedy vy jak často hřešíte proti uhlíkovému náboženství. Například si koupíte palivo nebo letenku, abychom zůstali u těch nejvýraznějších forem hereze. Zpočátku to byla jen taková průvodní funkce pro uvědomělé zelené debily, kteří si utrhnou od úst burger a místo toho si dejí raději brouky jako tamto podlézavé pokrokářské čuně, co jezdí trabantem po světě a žere cvrčky. Nemohu si vzpomenout na jeho jméno. Prostě jednou za měsíc jim to napsalo, jak moc jsou karbonově neutrální. Před časem do toho dodělali další funkci a to je limit. Když dosáhnete limitu, tak bye bye. Konec environmentálně neuvědomělých nákupů dnes budou k odběru cvrčci s listím. Zatím je to samozřejmě dobrovolné, ale já tomu říkám testovací provoz. Až bude celá technologie dostatečně vyladěná, tak se to zavede povinně. Planeta je v hluboké krizi, co pak nevnímáte to horko všude kolem. Musíme jednat hned teď. Je třeba okamžitou akci bez ohledu na všechno ostatní. A každým rokem se pak o něco utáhne šroub. Ani tohle by nešlo zavést, pokud by existovala hotovost. Různí nerdi, co by si nejradši dali nohu za krk a nechali si nastřelit čip do penisu, aby mohli platit v bordelu bezkontaktně, jsou vlastně v roli užitečných idiotů, podobně jako Zmrt Stánský. Doufám tedy, že je nyní jasné, proč by zachování hotovosti měl chtít každý úplně bez ohledu na to, zda ji aktuálně používá nebo ne a proč by měl okamžitě pustit z hlavy propagandu progresivně z média. Určitě přijdou situace, že budeme zhotovo strádi. Jdeme dál. Parlamentní listy napsali, vypustili jsme kachnám rybník. Žádné peníze pro dezinfoveby. Bartoš v akci. Ovšem jinde, kde ten článek přetiskli, titulek poněkud poopravili do podoby. Vypustili jsme kachnám rybník, žádné peníze pro dezinfoveby, bolševická smažka Bartoš v akci. Ministerstvo pro místní rozvoj na počátku června představilo metodiku, na základě které by konspirační nebo dezinformační weby neměly dosáhnout na veřejné prostředky. Inzerce státních podniků nebo veřejných institucí se na těchto portálech v posledních týdnech téměř přestala zobrazovat. Na ojedinělé případy ministerstvo inzerenty upozornilo. Poskytuje také individuální konzultace, jak metodiku uplatňovat, a chystá i školící video. Kromě vydané tiskové zprávy ministerstva se k němu vyjádřil na svém sociálním profilu i minister pro místní rozvoj Ivan Bartoš od Pirátů. Oblast zadávání veřejných zakázek spadá pod ministerstvo pro místní rozvoj, které usiluje o odpovědné objednání inzerce veřejnými institucemi. Ministerstvo už delší dobu zadává své mediální zakázky tak, aby se k veřejným penězům nedostaly konspirační weby, které šíří například propagandu totalitních států. Chceme v tomto jít příkladem. Do budoucna bude samozřejmě zásadní, aby dezinformace uměla rozpoznat hlavně veřejnost, prohlásil místo předseda vlády pro digitalizaci a minister pro místní rozvoj Ivan Bartoš. Ke zvýšení mediální gramotnosti se snaží přispět třeba DigiKoalice, Česká národní koalice pro digitální dovednosti a pracovní místa při Ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy České republiky. Na svých webových stránkách pravidelně aktualizuje nabídku vzdělávacích kurzů s přesahem do oblasti dezinformací pro děti i seniory. Vzdělávání, včetně výchovy k mediální gramotnosti, je věnován také letošní ročník svátku digitalizace Czech Digital Week, dodal Bartoš. Ministerstvo pro místní rozvoj nabídlo veřejným zadavatelům pomoc s nastavením odpovědného zadávání inzerce. Na základě vlastního uvážení mohou využívat media rating nadačního fondu nezávislé žurnalistiky, přehledy spolku Neleš, kodexy a aktivity Unie vydavatelů či asociace komunikačních agentur a řady dalších nástrojů. Ministerstvo od zveřejnění metodiky zaznamenalo na známých konspiračních webech jen několik výskytů inzerce veřejné instituce nebo státního podniku. V jednom případě portál v minulém měsíci obešel omezení zadavatele, kterým byla společnost ČES. Konspirační web změnil doménu, na které vedly prokliky z jiných webů. Provozovateli se tím podařilo obejít omezení daná zadavatelem inzerce. Situace se ovšem díky rychlé reakci spolku Nelež a PR oddělení Čezu podařilo rychle napravit, komentoval Januš Koněcky, poradce ministra Bartoše. V několika případech se na konspiračních webech objevila také inzerce veřejné vysoké školy nebo krajské samozprávy. Po upozornění byla v zápětí stažena. Drtivá většina reklamy na českojazyčných portálech, které nesplňují základní novinářské standardy, dnes patří soukromému sektoru. Zaměřujeme se hlavně na veřejné instituce, ale už se s námi ohledně odpovědného zadávání radili i některé soukromé firmy. Ten zájem je celkem jasný. Chystáme proto školící video, které metodiku jednoduchou formou vysvětlí, uvedl bartoš. Ministerstvo se tématu demonetizace konspiračních webů bude dále intenzivně věnovat. Spolupracuje na tom s organizacemi, které se věnují osvětě v této oblasti i mezi soukromými zadavateli. Patří k nim například asociace komunikačních agentur, iniciativa Fair Advancing nebo společnost Nelež. Vypustili jsme kachnám rybník. Žádné peníze pro dezinfoweby poznamenává následně mimo jiné na svém facebookovém profilu minister Bartoš. Pouštět do světa novinářské kachny, dezinformace a fake news plné lží a nenávistí je dobrý biznis – Dokonce i některé veřejné instituce tyhle kachny doteď nevědomky krmily svými penězi za inzerci. Díky naší metodice k nákupu reklamy už dezinfoweby tento příjem nemají. Proč se snažím proti dezinfu něco dělat? V posledních týdnech se znovu ukázalo, jak velké představuje nebezpečí. Dezinformace pomáhají šponovat napětí mezi Romy a Ukrajinci v Bílíně, Krupce i jinde. Lidé reagují na nepravdivé zprávy o pořezání dětí, únosech, žářství. Nic z toho se nestalo, ale podobné dezinformace zbuzují emoce, které vedou ke skutečnému násilí. Stát nemá nástroje, které by mu umožnili dezinformačním vlnám čelit. Analýza Ministerstva vnitra to říká jasně. Já se snažím ve svěřených agendách naplnit části strategie, kterou navrhl tým spolupracující s bývalým zmocněncem pro dezinformace Michalem Klímou. Je to tak trochu horký brambor, který se nikomu nechce řešit. Na boj s dezinformacemi ale nesmíme rezignovat. V programu Digitální Česko chci přispět k tomu, aby lidi uměli nejen s falešnými zprávami lépe pracovat. Klíčem je mediální vzdělávání a schopnost kriticky myslet. Mozaiku nástrojů je třeba mít kompletní. Dezinfu je třeba se postavit čelem, zakončil minister Bartoš. Teď tu mám komentář Jindřicha Kulhavého. Nedotknutelnost soukromého majetku je prioritou vyspělé společnosti. Mnoho našich totálně zmanipulovaných občanů projevuje radost ze zabavováním majetku Rusů žijících či podnikajících u nás. Málka na Ukrajině se stala záminkou k veřejným krádežím konaným státem. Nechceme ani domýšlet, v čích rukách obrovské majetky skončí a za jakou cenu, nicméně nic neodůvodní tyto krádeže prováděné na celém západě. Jak už víme, speciální vojenská operace měla víc důvodů ke svému vzniku a její průběh jasně ukazuje i po dvou letech zdrženlivost Moskvy. Kyjev mohl být dávno srovnán se zemí. Ukrajina obsazena i přes obrovské investice ze západu a vojenskou pomoc. Nic z toho se nestalo. Samotní Ukrajinci na mnoha místech považují Rusy za lepší variantu než vládu Zelenského. Láska k vlasti, projevovaná bojeschopnými mladíky z území sousedních zemí, kam utekli před nástupem do armády, přesně kopíruje hrdou ukrajinskou povahu. Defraudace většiny zahraniční pomoci spojená s tamním režimem dosahuje obřích rozměrů. Zvěrstva, která rusové na Ukrajině odhalili, tedy tajné laboratoře, obchod s dětmi a jejich částmi, terorizování civilistů v Donbasu. To vše je pro západ ničím. Rusko je nepřítel, kterého je třeba se zbavit, aby nestálo v cestě plánům západních elit. Zabavování majetku rusům je ukázkou zvůle. Je třeba si uvědomit, že to je začátek, který bude mít pokračování. Je evidentní, že stát se nezastaví před ničím. Teď zabavuje majetek cizích státních příslušníků, kteří nic neprovedli mimo toho, že jsou rusové. V budoucnosti se stejně budou chovat k nám. Celá digitalizace mnoha sfér povede nejen k totální kontrole všeho spojeného s naším životem a majetkem, ale umožní velmi snadno manipulovat se vším, aniž by to skutečný majitel dokázal ovlivnit. Ostatně jako vše v této oblasti. Příkladem jsou elektronicky prováděné volby, které navrhuje generál zhradu. I to je varování před směrem nastaveným současnými vládci světa. Vrátíme se k soukromému majetku. S jeho zabavováním má v současnosti zkušenosti policie odhalující různé druhy kriminality. Zde je třeba zvýraznit další krádeže států, kterými jsou svévolně uvalované daně na vše, co má nějakou užitnou hodnotu na práci, potraviny či třeba pohoné hmoty. Vzepření se odvodu těchto daní je považováno za ekonomickou kriminalitu, přestože za lumpy lze považovat spíše ty, kteří je vyhlašují. Stejně jako všechny ostatní poplatky či naprosto uměle vytvořené emisní povolenky či další podvod v případu výhry v lotérii. To vše je však pouze začátek. Momentálně se zdá, že vše směřuje k snaze veškerý majetek omezit či přímo utajenou formou znárodnit. Možností k tomu je plno. Základním krokem je jak digitalizace bankovnictví a měn, tak i vše svázané se za zabydlení zdražit tak, aby se lidé nemovitostí zbavili. Podobné je to s automobily, kdy tlak na jejich sdílení roste. Přidejme nesmyslnou elektrifikaci dopravy, která předbíhá technologické možnosti. Pokud vláda a bankéři tvrdí, že digitální měny zabrání rozvoji šedé ekonomiky, pak lžou. Ostatní jako skoro pořád. Nicméně omezení svobody a ztráta soukromí jsou pravým důsledkem veškeré této aktivity. A zásadně zlehčuje státu nejen kontrolu každého z nás, ale zároveň umožňuje trestat ty, kteří se postaví proti režimu. Případně se jakkoliv nelíbí, třeba tím, že jsou úspěšní a nebezpečně oblíbení. Ruský majetek se stal snadnou kořistí, kterou si mezi sebou rozdělí dravci, ovšem jednou za ně účty můžeme opět zaplatit my všichni. Otázkou je, bude-li ještě z čeho, když nic nebudeme mít? Maximálně tak vzpomínky na to, jak jsme něco vlastnili. Mimochodem, Máte v pořádku všechny údaje na katastrálním úřadu? Pokud ne, a budete tam mít jen malou chybu, na začátku příštího roku o nemovitosti dost možná přijdete. Tak se radši podívejte. Jako další jsou zde kajské listy a štěpán cháp. Boj proti dezinformacím v české verzi. Lhát, mlžit, plést se. Ve Velké Británii se pokusila banka zrušit účet Najdu Farážovi pro jeho nevhodné politické přesvědčení. Zpráva se lavinovitě šířila i přes českou mutaci sociální sítě. Téma se bez otálení chytil projekt Manipulátoři CZ pod vedením levicového aktivisty Jana Cempera. Ten napsal, že celá věc je dezinformace, že účet Nigela Faráže má být zrušen pro politiků nedostatek peněz. Nigel Faráž prostě zkrachoval, nemá peníze, odchází z klubu bohatých. Tvrzení tedy Cemper nekompromisně označil za lež. Dal na to razítko své neomilnosti a pevného vyvraceče dezolátních dezinformací. Další vývoj ukázal, že účet Nigela Faráže měl být zrušen právě pro jeho politické názory, které banka nezdílí. Banka si o opozičním politikovi vedla obšírnou složku, kde byly jeho politické postoje konfrontovány s politikou banky a kde s nimi banka ostře nesouhlasila. Na to konto pak proběhla snaha Farážovi účet zrušit. Ve Velké Británii je z toho velký poprask, Řeší to i tamní sněmovna a jednotlivý vládní činitelé. Komentoval to i britský premiér Rishi Sunak. Toto je špatně. Nikomu mi nemělo být bráněno ve využívání základních služeb kvůli jeho politickým názorům. Svoboda slova je základním kamenem naší demokracie, napsal na Twitteru velmi explicitně, takže v tom háček nenajde ani takový umělec jako je Cempel. Který má rozvracení základního kamene demokracie snad v popisu práce? I díky skandálu se ve Velké Británii chystá regulace bankovního prostředí. Bude se u nás chystat regulace podobných spolků, jako jsou manipulátoři Jana Cempera? Věc má totiž z našeho hlediska několik dopadových rodin. Ke kauze Cemper napsal: V Británii mohou být bankovní účty zmrazeny z různých důvodů. Například kvůli podezření z praní špinavých peněz nebo kvůli podezření z podvodu. Banky mohou také zmrazit účty kvůli nedostatku informací o zákaznících nebo kvůli podezření z terorismu. Neexistuje důkaz o tom, že by banky rušily účty kvůli názorům jejich majitelů. Důkaz ovšem existuje. Nigel Farage. Jen její hledač pravdy a potírač dezinformací nedokázal přečíst a když je potírač nedokázal přečíst, označil cokoliv jiné za dezinformaci. Čest a štempl na to. Poznámka Edit k 25. červenci 10 hodin 8 minut Stránka, kde Cemper tvrdil, že banka Faráže ho vyhodila kvůli chudobě nikoli za názor, byla z webu manipulátoři CZ vymazaná asi ze studu. Jan Semper se může bez problémů na webu manipulátorů někde pod čarou omluvit s tím, že případ se vyvinul v živou kauzu a tedy zmílená neplatí. Co na tom, že v kauze se Jan Semper zcela otevřeně a se vší vervou pustil nikoli do popírání, ale šíření dezinformací? Že se tím pokusil narušit svobodný tok informací tak, že je onálepkoval dnes velmi toxickým označením dezinformace že svým postojem ukázal, že je politicky vyhraněný a je tedy součástí problému nikoli součástí řešení. Pro dokreslení názorové zaujatosti tzv. faktčekra Cempera jde použít i soudní stání s Kylem Rattenhusem, který při nepokojích v USA zastřelil jednoho z rabujících demonstrantů. Jan Cemper se zcela a bez výhrad ještě dlouho před vynesením rozsudku postavil na stranu obžaloby a vytvořil v tom svém ostůvku pozitivní deviace takový malý pouliční výbor, kde se ustanovil jak žalobcem, tak i soudcem a z jeho příspěvků do světa pršela Cemperova spravedlnost. Rittenhouse při nejmenším doživotí. Cemperovo přesvědčení ovšem nezdílel soud USA, který jednou se osvobodil v plném rozsahu obžaloby. Pevné názorové ukotvení je u jednotlivce výborné, u samotného faktčekra je ovšem trochu obtížné. Ale to jen tak na okraj Semperovi činnosti. Vrátíme se k uzavírání účtů za názor. Jen pro ilustraci, že boj formou vyhladovění se různým mocenským strukturám zdá jako legitimní, stačí připomenout protikovidové protesty v Kanadě, kdy řidiči nákladních aut při protestech paralizovali kanadské hlavní město a tamní premiér jim za odměnu nechal na krátkou dobu zablokovat bankovní účty. Chtěl je hezky po vzoru středověku vyhladovět. Toto o konci blokací bankovních účtů napsal New York Times – Kanada končí zmrazení stovek účtů spojených s protesty. Poté, co soud zamítl kauci jednomu zatčenému organizátorovi protestu, vláda uvedla, že ukončuje pro následování lidí zapojených do nepokojů. Tady vidíme Cemperovi metody dezinformování tím, že nezdělí celou pravdu. Blokování bankovních účtů u demonstrantů v Kanadě se ke srovnání s kauzou ve Velké Británii samo Fakt-checker v Cempr ji ovšem snad náhodou, snad záměrně opomíne zmínit. Přesně po vzoru definice dezinformátora. Řekne pravdu, ale neřekne ji celou, nedá ji do širších souvislostí. Přitom se opět jedná o blokování bankovního účtu za politický názor a postoj. Může se zmínit i konzervativní aktivista Tommy Robinson kterému online finanční služba PayPal ve Velké Británii zablokovala možnost používat jejich služeb. A opět pouze pro jeho politické postoje. Nejde o to, zda jsou u bankovních ústavů zcela nespravedlivě potrestaní jedinci někomu sympatičtí, nebo ne. Jde o princip, kdy si korporace hraje na arbitra pravdy a té jediné správné politické cesty a je schopná a hlavně ochotná někomu upřít služby, které jsou pro každého životní nutností, tedy přístup k vlastním zdrojům. V interní správě banky o najžlu Farážovi se poměrně často vyskytovalo slovo Brexit, rasista, xenofob. Ale jakékoliv hodnocení člověka strany jeho politického přesvědčení a konání by pro banku mělo být tabu. Očividně není. Ukazuje nám to tři v celku zásadní problémy. Za prvé, fact-checking. Nejsem a priori zcela proti němu. Blbostí a manipulací je ve veřejném prostoru skutečně dost. Ale snaha fact-checkerů stavět se vůči světu jako majiteli té jediné pravdy je krajně nebezpečná. Obzvláště když sluchu jejich mnohých blábolů u nás dopřává i ministerstvo vnitra se svým centrem proti hybridním hrozbám. To se stalo, když se Cemper pln záštiplné nenávisti pustil do společnosti na ochranu svobody slova, kdy na ně použil tentýž princip soudce a žalobce v jednom a být to na něm, tak vedení společnosti na ochranu svobody slova už v Jáchymově kutá uran. Naprosté selhání pak předvedli fakt Čekři na sociálních sítích při covidu, kdy penalizovali i názory lékařů s jejich oprávněnou a na odbornosti stojící oponenturou k celosvětovému diktátu jediné covidové pravdy. Za druhé, v poslední době nám okulkovou sezónu opepřila jedna žádně prohnilá zelenina, mediální i politický tlak na veřejnost. Že hotovost je špatná a že bychom měli přejít zcela na bezhotovostní systém. Výše uvedené tři příklady zablokování bankovních účtů či snaha o zablokování ukazuje, jak je to uvažování krátkozraké. Protože musí přijít otázka, a uživím se, když nebudu souhlasit s politikou vlády nebo banky, když budu jednat proti jejich světonázoru a snažit se ovlivnit svým postojem společnost odpojí od zdrojů. Takhle by se po zkušenosti s třemi uvedenými příklady měl ptát každý opoziční politik. A měl by se tak ptát každý člověk, nejen ten opoziční, protože hrozba zavádění totalitních mechanismů je prostě příliš velká. A vlastně ti politici, kteří takovou otázku nejen nepokládají, ale naopak vyzývají ke zrušení hotovosti, jsou de facto jednou nohou v sedle totality, kterou chtějí sami zřídit – to nejsou přehnaně silná slova. Ve Velké Británii kauza farážeho bankovního účtu vyvolala debatu o demokracii a svobodě. To je dobře. Jenže v Kanadě bylo ticho, žádná debata. I kolem Robinsona bylo ticho. Byl příliš a navíc nevhodně aktivistický, toho od bankovního účtu odpojit lze. To nevadí. Z principu vadí, protože první byl Robinson, pak následoval faráž. A kdyby se společnost nezhrozila sebe sama, za chvíli na indexu skončí každý, kdo nesouhlasí. A kam to všechno svěřuje, nám prozradil vrchní ideolog Evropského parlamentu Luděk Niedermayer článkem pro hospodářské noviny. Digitální euro je cestou k hotovosti 21. století. No není to kouzelné? Přičemž o naší české demokracii nemám iluze. Pod pirátskou vlajkou se klidně necháme zatáhnout do dalšího bezčasí, bez výrazné politické opozice. Hezky jako za komunistů. Ve volbách bylo na výběr. Bylo. Mezi několika stranami téhož komunismu. A my budeme mlčet. Zkušenost. Mlčení neustále. Ulice jsou prázdné. Hněv dusíme v sobě k naší škodě. Novináři by v tom jednom šiku měli křičet první, že se děje něco špatného, že nynější kroky společnosti jsou pro svobodu bezprostředním ohrožením. Co zní místo toho? Faráš je špatný. A kvůli stánku s pákem v rohlíku někde na hudebním festivalu, který nechce přijímat platební karty, nám selže celá státní kasa. Novináři by měli křičet ze všeho nejhlasitěji místo toho bečí ve stádě spiráty a podobné lidi, jako je Nigel Farage, by si nejradši společně s progresivní levicí opekli na ohni své tuhé propagandy. Média i v této otázce selhávají. Za třetí, pak je tu další úroveň celého problému. Už teď se naše banky chovají dle politického zadání a vedle finanční situace svého klienta zkoumají i jeho morální a politický kredit. Při žádosti o půjčku zkoumají směr podnikatelova podnikání jeho uhlíkovou stopu, jeho podnikatelské propojení s jinými podniky. Takže chceli někdo podnikat ve zbrojním průmyslu, bylo donedávna možné, že se od banky dočká zamítnutí půjčky, protože banka prostě nepodporuje právě tento směr podnikání. Ano, můžeme to brát jako fajn strategii. Banka nepůjčí na projekt spalovny pneumatik, který by prokazatelně ubližoval přírodě. A není taková cesta bez konce? Kdy začne být na indexu chovat hospodářská zvířata, protože jejich chov sprdukuje příliš mnoho CO2? Tendence k tomu už teď jsou politické kdy na takovou politiku přistoupí i banky a kdy nám kvůli tomu začnou krachovat chovy. Progresivní politika nemá hranice. Bude dál a dál nahlodávat stabilitu v zemích se svými cempery, piráty, uvědomilých vedení bank i sněmoven. Cemper na webu manipulátoři píše, že lituje své minulosti, kdy byl součástí extrémních levicových aktivistů. Proč mám neodbitný pocit, že je minulost stále jeho pevnou součástí? Odhadem v 90% odvádí práci, která by se dala označit za prospěšnou, vyvrací bludy a manipulace. V 10% se pak probudí jeho dávné já a s nenávistí komunistického prokurátora Urválka usedne do čela pouličního výboru a zcela bez ohledu na spravedlnost. Začne odstřelovat jemu odporné jedince. Autorem dnešního předposledního příspěvku je Josef Vohnout. Státy na informační frontě. Přední odborník a milovaný expert v boji s dezinformacemi proslují svým výrokem, že nejlepší dezinformace jsou celé pravdivé, úpadl do dluhů, které po něm exekučně vymáhá jeho dlouholetý osobní přítel. Novinář na tiskovce pokládá špatné otázky, reporterka si raději vymazala profil a zdá se, že Janda z evropských hodnot se vrátí zpět monetarizaci svého ANUSu. A jako poslední propagandistický hit se objevila informace, že je divné, když je v létě teplo. Transparentnost nade vše. A pak, že je okulková sezóna, zase na druhou stranu musím obdivovat vytrvalost pravdomluvných novinářů, s jakou dokáží udělat vědecký problém z toho, že je v létě teplo. Podle jistého blogu se tak trošku změnila metodika a díky tomu se dosahuje rekordních teplot. Ještě před pár lety na toto téma byly psány články, že lidé zamířili na koupaliště. No a dneska? Máme pokrok na vědeckém poli a horko v létě znamená, že všichni zemřeme. Ani trochu to nepřipomíná informování nebo neustále změny metodik z dob covidových. Osobně jsem očekával v létě sněžení a přízemní mrazíky, ale holtnej jsem datový vědec jako jeden z nejlepších agentů s teplou vodou soudruh Vrábel mi jednotem protiruský, nazývaný předním odborníkem a datovým vědcem. Jeho kariéra dostal trochu na frak, protože se zadrhl na takové drobnosti, že Kafka už se nechtěla nechat holit. Když tedy mluvíme o škubání hejlů, určitě nám vyrozvěst otevřenosti své výdělky tajit nebude. Považu zveřejňování závěrek soukromých firm za státní zvůli, a naprostou neúctu k soukromí, ale u tohoto soudruha to jen přece něco jiného, je nám vzorem, protože za demokracii a otevřenost bojoval. Trochu mne udivilo, že společnost Rábel SRO, jeden ze společníků firmy Semantic Vision, účetní uzávěrku uveřejnila naposledy v roce 2005. Podle registru smluv obdržela Semantic Vision SRO od různých státních institucí celkem cirka 700 tisíc korun, převážně za monitoring médií a informačně analytické služby v souvislosti s COVID-19, což mi trochu zní jako analýza dopadu hvězdného svitu na sexuální život ponrav v severovýchodním posázaví. Za mediální výstupy dorazila od české televize také nějaká ta korunka. Penízky byly placeny s vysokou transparentností u tohoto média veřejnoprávní služby typickou, a proto se nedozvíme kolik. Pak tam bylo nějaké to čerpáníčko z programu Antivirus. Ale potom se spolupráce přesunula do sekce Důvěrné a to už se nedozvíme částku ani za nic. V podstatě celá jeho analýza spočívala v tom, že označil weby za dezinformační a na nich lze číst jen zlo. Lži, nepravdy a jejich obsah představuje vůbec urážku všeho dobrého. Jak to celé fungovalo, se dá snadno dohledat. Docela dobrý, když přemýšlím nad užitečností takových analýz a kravin. Což mě přivádí k závěru, že datový vědec je tedy něco jako poradce pro výklad tarotu. Co mě na tom nepřestává fascinovat, je nebetyčná drzost těch zmrdů o sobě tvrdit, že jsou bojovníci za pravdu. Mám radost, že tak potřebné služby mohu platit z veřejných peněz, leč tučná covidí léta skončila a že by konec. Služby datových vědců tak nějak nejsou potřeba, ale kde pak? Jen se to bude jmenovat trochu jinak. Naše vojska vítězně postupují vpřed. Všude, kam se podíváme, vítězíme pod moudrým vedením našich skvělých politiků. Samá demokracie, svoboda slova, kam se člověk podívá. Bohužel reportérka Markéta Kutilová začala naši bezbřehou svobodu slova zneužívat k dezinformacím. Napsala, co viděla, aniž použila metodu kritického myšlení a vyváženého informování. Napsal něco o nákupech v hlavním městě Ukrajiny, zatímco ostatní pravdomluvná média jsou plná odlišných informací. Je naprosto logické, že jí její oči obelhaly a to, co spatřila, nemohla být pravda. Protože by to pak znamenalo, že informace v našich pravdomluvných médiích jsou tak trošku, ale jenom malinko, přiohnuté. Dokonce se objevila taková prazvláštní informace, že ceny ve válkou zmítané zemi jsou o třetinu i polovinu nižší než u nás, kteří v naší mírové zahrádce budujeme šťastnou budoucnost lidstva. Kam to máme okna? Co tím chtěla říct? Jak je možné, že v zemi zmítané válkou je dostatek zboží a výrazně levnějšího než pod taktovkou naší skvělé vlády? Takové srovnání našeho euroráje s válčící zemí by mohlo mnoho myslí přivést na cestí. Naštěstí si své pochybení zavčas uvědomila a sama se vymazala ze světa, což tak nějak uměním nechtěného nádherně ilustruje svobodu slova v evropském prostoru. Ale aby těch ukázek v naší krásné svobodné společnosti nebylo dost, tak se redaktor Andreas Papadopoulos zeptal prezidenta Ukrajiny Volodymyra na odsun kolaborantů. Zmínil tam cosi, co prudérní strážci morálky zhodnotili jako špatný dotaz. Okamžitě to schytal ze všech stran. Prostě nepochopil, za co se bojuje. Nevím proč, ale zdá se mi, že nad kariérou redaktorovou se stahují mraky. Soudruh Šarapatka se doslova rozkatil a plno rozhořčení vyplodil odsudek, ve kterém napsal, co je špatné. Jediné, co jsem z reakce rozhořčeného soudra pochopil, že špatná je jeho schopnost formulovat jasně myšlenky a snad je i argumentačně podložit. Takže takhle by to nešlo. Pokládat divné otázky. Nejdřív je potřeba se poradit se soudruhem šarapatkou a pak teprve se ptát. Ještě štěstí, že ho nenapadlo se zeptat na to, jaký je to pocit přijet z Ukrajiny pozdravit do České republiky své spoluobčany a oni mezi tím odjedou na dovolenou domů. Takhle ptát by se nikoho nenapadlo. Mě teda určitě ani náhodou protože to by šarapatku sklátila mrtvice. Ruská hrozba není tak velká. Cože soudruhu? Další státy na informační frontě ilustruje fakt, že nádrž myšlení evropské hodnoty propustila 20 ze svých 30 zaměstnanců z bezpečnostního centra. Nejde o hlídače nebo vrátné, jak by název napomídal, ale tihle dobrosrdeční a nepostradatelní strážci informační čistoty bděli nad tím, aby vliv ruských dezinformací nezasáhl mysl českého občana a dočkali se v děku. Analytici, kteří se od roku 2014 intenzivně věnovali rozkrývání ruského vlivu a dezinformací v nádrži myšlení k začátku léta, končí. Člověk si skoro myslí, že se do vedení tohoto podniku dostali nepřátelští pohůnci, sabotující bezbřehé úsilí na boji za svobodu. Jak je to jenom možné? Kdo způsobil, že náčelník vydává takové šílené rozkazy? Co si jen bez těchto nositelů světla pravdy počneme? Dokonce to došlo tak daleko, že si sám Janda stěžuje, že dárci mají pocit, že ruská hrozba není tak velká. Drzost těch dárců je neuvěřitelná, co? Nechtějí rozdávat peníze. Hrůza. Nebo i sponzory zasáhly ruské dezinformace. Jak vidím, schopnosti ruských agentů jsou neuvěřitelné. Ale nezoufejme, tým se jenom přesunul do další organizace Centrum pro informovanou společnost. Takže o možnost naslouchat jejich moudrům nepřijdeme. Spíš to vypadá na to, že partička zmrdů porvala se o výnosné místo. Ono dostávat peníze za to, že jen melete nesmysly o tom, jak má naše strana a vláda ve všem pravdu, to je zadarmo drahé. Leč netřeba se bát. Jejich skvělý tým, plný zkušených odborníků, se vrhl na další téma – strašlivé čínské nebezpečí. Nejdřív moudře podusíme evropský průmysl s heslem, že vše se přece dá koupit a je jedno, kde je to vyrobeno. Že důležité jsou jen a jen technologické postupy, které se smrskly na nápady. Co z průmyslu zbylo, podusíme skvěle promyšleným zeleným údělem. Jak vypadá kombinace závislosti na Číně a zeleného údělu, je možné vidět na osudu Sri Lanky. Můžeme tedy ukončit v optimistickém duchu, že přes dílčí státy a drobné potíže růstu naše informační fronta sílí a zakaluje se ve výhni boje a poradí si i s takovými problémy, co počít, když Romové vyvolávají pro Putinovská hesla. No a jsme pomalu u konce dnešního, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Je tu poslední dnešní příspěvek, který lze zařadit mezi nekorektní fejetony. Nazvěme jej Cestovatelské okénko. V Chorvatsku jsem byl naposledy před 20 lety. Přiznám se, že mě tam už těch 20 let vůbec, ale vůbec nic netáhne, leč abych neustále mlel, jak je to v tom Chorvatsku všechno špatně, to mě ani nenapadne. Ovšem jsem schopen pochopit, že jsou tací, kteří na to mají diametrálně odlišný pohled od mého. Říkal jsem si, proč asi jede v našem mainstreamu samozřejmě proti tomu Chorvatsku taková negativní kampaň, Vždyť to byla, jak se dneska hezky česky říká, naše best destinace. Pořád jen čtu nebo slyším, je tam draho, Chorvati jsou nestřícní, na dálnicích jsou fronty, zakazují chodit po městě v plavkách, zakazují onen líbý zvuk rachotících kolečkových kufrů, takže tam už nikdo nejezdí a vůbec je tam všude bordel. Člověk si říká, proč to, Až si nakonec uvědomí, že ta podivná figura, co sedí v čele za miny a co se chová jako blbeček, ovšem mám takové tušení, že je tím, čím se jeví. Takže téhle podivné figuře vedení Chorvatska moc nevoní. Ovšem Chorvatům a stejně jako valné většině našich obyvatel přímo smrdí. Takže se těm Chorvatům vůbec nedivím. Inu vzájemná animozita a máte tu vysvětlení. No a protože jsou lidé, kteří to jeho snažení svými zkušenostmi vyvrací a už ty keci tak nějak nefungují, tak tu máme naší milou CNN v primátské mutaci. Přitvrdíme, ne? Invaze černých vdov v Chorvatsku na ostrově Ráb. Všude vlezou, bojí se místní. A pozor, nemocnice nemají protijet. No vida, to by v tom byl hrom, aby obchodníci se strachem zase něco nevypustili. Takže pozor, vyhýbejte se obloukem Chorvatsku. Ale ani u nás doma to není žádná výhra. Je třeba si ját bacha na to, že v tuzemsku jsou paraziti všeho druhu a blíží se k nám západonilská horečka. A sem tam, bez ohledu na hranice, nakonec je tu Schengen, sem zaletí komár, který může sebou přinést tu západonilskou horečku a třeba i horečku denge. Skvělá reportáž na té Prima CNN, kterou navíc fundovaně okomentoval jistý Roman Primula. Kde jen já to jméno slyšel? Já už vím, odborník na očkování, také se o těch vakcínách zmínil, ale budiš mu připsáno ke cti, že se vyjadřoval velice, opravdu velice opatrně, až se měl pocit, že to těm dvěma moderatizátorům nevyhovovalo. Závěr, který jsem si o od toho odnesl, je ten, že bude lepší, když všichni zůstaneme doma a pokud nebudete mít stání, tak si zajedete do nějakého kempu, čímž ho zachráníte, protože lidí ubývá. A můžou si za to ti majitelé kempu sami, protože nechtějí přijímat platební karty, oplacení telefony a přechytřelými hodinkami ani nemluvě. Dobře jim tak, když nechtějí dát vydělat našim zahraničním bankám z čeho pak mají ty chudinky žít a odvádět do říše 120 volů a 500 hřiven stříbra. Povídal jeden mediální kuchařík, že se nepřijímáním karet sami střílí do nohy. Já jen dodám, až nebude jiná možnost, než platit těmi propagovanými digitálními penězi a budou jen ty karty, telefony a hodinky, tak se nepochybně stane, že až těm propagátorským chytrolínům moci páni zavřou účet, tak se nebudou střílet do nohy, ale rovnou do hlavy. No a jiný přišel s tím, že vůbec nejlíp bude, až stát zaplatí 50 melounů za zařazení některých hospod, jak jinak než soukromých, do myšelinského seznamu. Ale vrátím se k těm parazitům. Bacha na koupání, ať nechytíte nějaké ty parazity a svrap. Mimochodem kde ten se tu v hojné množství, jak praví média, vzal. To ví jen Bůh a jeho zástupce v České republice Fialovej Péťa. A pokud by to nevěděli oba, tak by jim to sladké tajemství mohl špitnout do ucha jistý Volodymyr. No a když lidé zůstanou doma, tak ty parazity budou mít více na očích, zejména pak ty vládní, senátní a poslanecké, a snad až půjdou k volbám, tak se jim jejich jména a ksichty Promítnou před očima. A klidně si mě kritizujte. Čas vyhrazený dnešnímu pořadu vypešel. Své na konci. Tak ještě než se budu loučit, tak se s vámi podělím o jeden citát. A stejně jako včera bude o bláznech, nep mám pocit, že na této planetě se množí geometrickou řadou. Použij výrok Miloše Formana. Je otázka, kdy jedinec, který nějakým způsobem spochybňuje moc, přestává být hrdinou a stává se z něj blázen nebo naopak, a nebo obojí. Na konci války jsem viděl lidi, kteří šli s koštětem proti tanku, a všichni kolem přičeli to je šílenec. A dva týdny na to už mu stavěli pomník a dělali z něj hrdinu. Teď už se od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.